Tak určitě pro nás byly ty hodně nepříjemné. Na druhou stranu si musíme přiznat, že Plzeň nás přehrávala, byla důslednější a zaslouženě tady vyhrála. Samozřejmě, že ten výsledek je krutej, ale vlastně naše hra nebyla dobrá a Plzeň nás potrestala. Plzeň tady odehrál dobrý utkání, ale ten zápas byl taky určitě hodně ovlivněný tou červenou kartou. Takže z toho pohledu samozřejmě hrát proti tak silnému soupeři, a který ještě vede a ještě po tom oslabení, je hodně složitý a možná mě mrzelo to, že jsme vlastně dali kontaktový gól a hned za dvě, tři minuty nebo čtyři, já nevím, kolik bylo přesně, jsme dostali zase třetí, takže z toho pohledu ten zápas se doopravdy pro nás vyvíjel špatně hned do začátku. Jako je pravda, že rozbor utkání trval trošku díl, než bývá normálně, a určitě ty chyby jsme si ukázali, nebo ty věci, které prostě, za které nás Plzeň trestala, jsme si ukázali, a je to hráči, jestli si z toho něco vezmou, jestli budeme muset s těma soupeřama hrát mnohem víc defenzivněji, než třeba jsme se možná i snažili. A Plzeň toho využila a na můj vkus to byl dost krutý výsledek. Tak Ostrava je známá, že v domácím prostředí je velice silná, má obrovskou podporu fanoušků, chodí pravidelně přes 10 000 fanoušků a vytváří atmosféru, která je mimořádná, takže nás čeká bouřlivá atmosféra. A já doufám, že se ponaučíme z toho zápasu z Plzní a bude ten zápas vypadat trošku jinak než teďka o víkendu. Samozřejmě. Dělali jsme i včera a dneska se věnujeme i taktickým věcem, to znamená, že hráči ví, co bychom chtěli v Ostravě hrát. Samozřejmě, že jsou na to zaměřené nějaké tréninky a připravujeme se prostě na těžké utkání. Tak obměnili kádr, asi měli ty možnosti, vybrali hráče, který chtěli, a majitel klubu jim umožnil trošku možná víc možností, než bývalo v minulosti, a určitě Baník chce prostě se vrátit zase do té role toho černého koně, který chce hrát už poháry a který už o tom mluví dlouho a stále se jim to nedařilo, takže možná to je ten důvod, proč ty změny v tom klubu jsou teďka trošku výraznější, než bývaly třeba v minulosti. Některé změny samozřejmě nastanou i na základě samozřejmě trestů nebo zdravotních potíží, ale samozřejmě, že po tom zápase, který jsme tady odehráli, tak některé změny musí nastat. Na druhou stranu, my zase nemáme ten kádr tak široký, abychom mohli říct, ano, my tady vyměníme 8-9 lidí, to prostě takovou kvalitu ten kádr nemá, ale nějaké změny 100% budou.